Ahoj, já vás zdravím všechny, už jsme dostreamovali. Tohle byl můj top, já furt nevím, on mi nějak nepasuje, takže ho mám takhle zahrnutý. On je jakoby takhle, počkej. Jakoby takhle. A takový divný prostě. Ale chtěla jsem vás tady všechny pozdravit, že vás mám všechny ráda, že je hodně... Ahoj všichni, tak... Ne... se na mě Já vysral. to tak už je to. On prostě chce Já... uvidit na TikToku i s Kačkou. Si my, ty jo, můžem zítra.